Máme zimní období a já vám chci ukázat v zimě, jak řešit problémy s pitím. Protože máme andulky venku, nebo aspoň já, takže samozřejmě ty ptáčkové potřebují pít, ať je v léto, nebo je zima. A ta voda furt zamrzá, furt prostě vyndávám prostě ledy, takže vždycky ráno ptáčku vodu vyměním, led vyndám pryč, dám jinam teplou vodu, ale protože mrzne i přes den, tak ta voda jim za chvilku zamrzne znova. A aby jsem tam chodil pětkrát denně jim měnit vodu, není nutný, stačí jim dát hroudu sněhu. Jo. A oni si půjdou ten sníh potom krásně zobat. Jo, což jim vlastně jakoby pomůže přečkat zase do druhého dne, než dostanou čerstvou vodu. Jo? Takže jednou prostě za den vyměním vodu a jinak oni se tady krásně zobou sníh. Já se pak pokusím, jestli by to ptáčkové byli ochotní nám ukázat na kameru. Uvidíme. Jo? Jinak v druhém díle jsem ukazoval takový ty dílčí úspěchy, neúspěchy, co se týká hnízdění. A protože už to nechci opakovat, tak jsem všechny budky ucpal. To znamená, že teď přes zimu oni do těch budek nemůžou, tudíž ani prostě se nepáří a nesnáší vajíčka. Zbytečně se vysilujou a stejně to nikam nevede. Jo. Takže tohle to moje hejno, tady takhle je. A to je krasavec tohleto. Kutíkaní se nebojí. Jo, tady jsou další. Jo. Jsou tady některý, prostě co jsem měl z loňska. A jsou tady mezi nimi i mláďata, jo. Takže z tohohle se pak vytvoří nějaký ty chovný hejna. A uvidíme v létě, jak se nám to krásně... respektive už na jaře, jak se nám to krásně povede. Jo. Tím, že vlastně oni teď nebudou vysílení tím hnízdím, co byli loni v zimě. Takže koukejte na ty barvičky, jsou nádherný. No to už je starší samička, tady teď je k nám zády, teď se na nás otočila. Jo. Trošičku načepířená, ale to se všechno spalí za chviličku. Koukají golubu. Jo, takže takhle to vypadá teď v té zimě. Trošku jsme je teď pobláznili. Tak, sníh dostali. Teď úplně čerstvej. Tak já tam zkusím na kameru a uvidíme, jestli tam takhle přijdou si nazobat, jo? Takže je vidět, že sníh andulky opravdu poznali, i když jsou původem z Austrálie.
a věděli, že prostě, když ho budou zobat, že se vlastně do sebe dostanou nějakou tekutinu. Nejsou to žádný hloupí ptáčkové. Jinak ty zácpy, tadyhle, co jsou v těch budkách, aby tam nemohli lézt, tak ty potom budu odstraňovat někdy koncem února. Jo, uvidíme taky podle počasí. A oni mezi tím se prostě zase spáří, nanesou vejce a líhnout by se to potom mělo už někdy prostě, když už bude teplo, takže všechno by to mělo být daleko lepší než loni. No. Schválně jsem jim teď dal nový žrádlo, takže se krásně slítávají. Se mnou do styku moc nepřijdou, ale protože mají hlad, protože jsem jim schválně nedal, tak je můžu natáčet i takhle zblízka, jo. Jsou to takový polodivoký andůnky, no. Není to nic vochočenýho a zároveň nic extra bázlivýho, no. Je to prostě radost se podívat na to, no. Jo, takže ještě, když bych se vrátil k tomu sněhu, tadyhle, co mají ten naházený sníh, tak komentáře toho typu, že andulky trápím, že je mám celoročně venku, ty samozřejmě mažu, protože ty lidi vůbec neví, o čem hovoří. Sami vidíte, že i když v noci nám klesá teplota na minus 15, přes den je to kolem minus 5, tak ty ptáci krásně prosperujou, jo. Ono vlastně vesměs australští papoušci, jo, mezi ně patří samozřejmě andulka, jsou velmi odolní a opravdu vydrží venku mrazy, nevadí jim to, jo. To se třeba nedá vyloženě říct o nějakých amerických papoušcích, jo, ty vyloženě tu zimu, pokud teda nejsou z vysokohorského prostředí, tak moc rádi nemají, no, ale ta Austrálie na tohle to prostě je úplně, úplně jedinečná. Nemusí se to schovávat někam na zimu do tepla, vydrží úplně v pohodě, no. Jo, to už je vidět, že opravdu už jsem jim kvůli natáčení nedal chvilinku nažrat, že fakt dělají jak... Je to nádhera, no. Takže už se těším na jaro, aby se mohl otevřít budky a čekat na nový přírůstky. Takže určitě samozřejmě na to jaro se ozvu znova. Prozatím se loučím.